Je možné. Čiv. Pane kapitáne, šéf Nepotřebujeme Magor nápad. se hlásí do služby. Minus jeden. A už stačilo. To mám být, to mám být. Tady. Miláčík. Pravou má úplně slabou a všechno mají střed a levou, bacha. Pravá budete pušovat, jo? Jo, já puším. Jo. Máte jít doleva, celý to posunete trošičku wow. Doleva, ať to jít dobrý, dobrý. Oba ten já to, na piky nějaký. Behind you. My tři tam. No. Zprava pušuju. Jsi doleva, to bacha, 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 záda. Aha. Ty kurva, sorry, já jsem to neviděl. Bacha, ne, záda. Pojď. Čeldý, nebo kde to je? Prvně se stane, tak tam, kde jsme ho vyhráli. Jak vás mám poznat do hajzlu? Banner, ne? Tak to je tě hodky. Nadra poslední. Výborně, ven to. Tak jako Any, Chelsea, vole, a Smoke mají stejný banner, vole, jak mám nadávat? To kmena mám. Japonci. Zakrč štvork. Já taky nevím, ty vole, já jsem doma stál za tebou, a teď mě najednou zabil, ty vole, magický, ty vole. Trigger to vši, trigger to. Hej, aha. Matej, vole. Já neřekl go, ty vole. Jo. Magor, vole. Máš teď. Ne, však jsem Magor. Já mu dám po. Oh, dobré. Bacha na ty rampa, co oni jedou. Oni je občas po jednom prostě najednou. Matis, pojď pryč. To je Petermane, to je součástí plánu. Super. Já vím, ale stejně. Musíš mi to říct. Tak jo, teď potřebuji super pet. Co, prosím, ještě jeden team kill, prosím. Jo. Ok, Martin, pojď jim. Kevin. No. Můžeš jít do. Mám. Do hajzlu chtěl říct. Na Slovensko. To je ready, kam jdete, vole? Zaměřit. Olelo. Pojď se. Ven co? Koko, ty jdeš tam? There are too many on the right. Push the left. No. Zara, zara. Oh brother. Pojít. To bude půl? To bude půl? Jasně, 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 Hercules. You can go in. Ty piče, jak se došel. Aha, dobře, já mu dám pouk. Tortura. Pojď to easy. Pojď navigátor, vybirátor. Touch it easy. Pošli na ně blesky. Kde byl Mjolnir? Kde byl Gondor? Gondor. Co to je za narodnost? Ok, je v hra? Němci jsou to. No tak. Pojď, tam dojď. Tak, ven. Celkem logicky jste. Where is B? Ok, are you ready guys? Maxim, go red. Kevine. Wait a second. Go back. Ready, ready, ready. Christ. I trusted my life in him. Oh, that's good. Stupid. Dobře. Díky Matýsku, děkuji. Já jsem zrovna fejntoval, víš to. Ne, to to, ne si zále. Ty vole, promiň. Jsi vyhrál. Pušujeme napravo.
Dobrý, já ho hodím. Pak hládá někdo trojka. Co? Co se vole? Okej, okay, počkajte na grup. Klidu, klidu. Tatínek to zajabil. Máte jakého stíle, tak jsem ho zabil. Pěkně dostal. Fakt děkuju, vole. Počal for the team. Já vím, že smouku ty teamkery jsou součástí plánu, ale... Já chci udržet nulu, víš co? Můžeš něco říct taky dopředu, ty. Tyve, nekopij do mě, protože mám životy. Kde to pítaná? Já jsem parkour, je to ready, je pro fyzičku. Bacha na mít. Chceš mi jednu, nesmé dopředu. Tak, come on, go! Sorry. Come on. I will hold him. Go. Sorry, Anthony. Sorry. No, Nick. No, to jsem já. Tu gunplay, kde si vyjel zase. Záda, záda, tam jdu, jdu mi. Christ, he even died. What the fuck? Easy. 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 Easy, easy. Easy man. Nekopej to! Vždy mi můžeš dostat kopat. Jo, man, co? Je to vstaně jako kopat. Kopej mu polívku. I'm on the way up. Nothing can stop me. Ok, držte jich na midě. Pushing from the right. Děláme celou. My jako, my je vždycky držíme tady. A pošli jsi do nich. Ty vole. A ty je tvůj? Já mu dám spouk. Kill fist, easy. Ty to můžeš zahodit muštětu. Sorry, Max. Kolo trvalo se 30 vteřin, ne? To si dal 4 kill jedy do sebou. Co pozabili navzájem, ne? Já neviděl, možná. Víte, jak já bych pušnul levelu takhle, pomalu pěkně, bo, okej. Hej, nemusím dát informaci z levelu, jeden. Ne, no, přesně. Uděláme bramboru, co vy na to? No, tak nechápi ten otočili. Atom. Nepůsobně tě, Julia. To je špatný, ježiš moje. Pokej, to finál mám blade, to uvidím. Můžete se přestat mlátit a kopat. Máte HPčka dole? Ne. Okay. Jo. Vůbec ne. Ne? Jenom jsou to retardní. Jen ti slabý. Slabomyslení. Ti slabomyslení, vole. Čo mi ne? Teď ti bylo plakalo. Kdo to tam tak kde bylo? Dejte si záda na středu. Abych ti mohl záda někdo. Hezky se potezal. Já ho plakávám, vole. Počkaj na ten, čo zomral vedla Juriho. Some of them are good, do na androve strany. Totiž z Kevyho teď. Já jsem akorát dopovedal. No. Můj jsem křížek tady. Ona totiž z Kevyho padá živá voda, takže... A já jsem ho viděl, že jsem ho trefil, ty vole. Okej. Okay. Ty to české fajty, já si tam kleknu. Židy, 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 hej. Tak na pravo do mě? Všecko se jdu na levou stranu. Ko? Já tam kvítelnu. Maxim. A. No. Kdybych to byl já, tak to víš. Pojď do hry, hokej. Vši od té doby, co normálně dali ten patch, tak já mám skurvený textury, vole. Máme dostatku? Tak nic. Textury máš pravdě. What? No, na krku. Zkus si teplotu počítače. Ty jsem nechce. Když tak mu dejte pečajtek. Směř si svou teplotu, vole, radši. Jo, jo, stačím si teda zadku a směřím se, jo. Ne, mých 8 kilů. Tam to nás kyně, neboj se. My jsme znárodnili. Proto jsme v francouzi. Co to tam vyděláte, vole? My na fucker. Spokojni se. Říkám na dávky, vole. Na levo jich je hodně. Dneska nám pej chleba nedaj, vole, smolku. YOLO! Ale vidíš to? Jo, no. No.
Jsem přišel jsem. Hello, Wagbar. Get him. Nice. Nice, pěkně, Johnny. Did you see that hole to like it? Yeah, Big Mac byl hned s vlajkou, ty vole, mezi nima, to by bylo. Já jsem si bubeníka. Jo. Byl prdel, ty vole. Nechci si si rovnou vlajku jenom blokovat. No, teď jo. A do ksichtu jim s tím mávat ještě. To budeš dávat za jiná moc. A to mě zajímá, bude ten bogat. Mě to zajímá, ti zapalím tu vlajku. Jo. Budeš mít pochodeň. Ven co? Víš, jak se dělá Allahu Akbar? Ten tohle to... taktika Allahu Akbar. Co to diskusíš? Ke mně, jdu tam. Sorry, to zprava. No, dík za krejky. Já udám po. Sorry. Pěkně, Peťo. Oh bro, sorry. To? Já už jsem ho měl v zádech, tak nic. Ano, Gunball jede, svoje tweetčky. Umřel? Ještě žije. Bacha, zprava, zprava vás jeden může obkutit pěkně. 3v2, to musíte finišit rychle. Vagan, bože, ty máš štěstí. Wow. Já si asi než rozumím. Utíkal z boje. Ale pane Venco... Nalavo v pohode? Už je vás dost štvorky? Jo, poprvý nás dost. No to som rád. Kde iba ready. A pod nás späť, neviem kto tam je vpredu, pod nás späť prosím. Je, je, máš? Piu. Killery. To je 21 v 20. To je no. To je moje jedno. OK. No, akože mne to je úplne jedno, aký bol 28. Piči vrn. Cože? Aha, dobře. Choď. To je na džu. Pohode, go. Ještě jeden gunbo. Čiky breky, bacha záda, dvojka. Kosko ten? To jsem nečekal. To je, já jsem nečekal vrachu. On se hejbe, jak kdyby měl joystick, to tam se otočí hned. Začneme hrát na joystick? You can stop me. Já bych si nemám joystick. Já si to klidně dám na joystick, jestli chceš, už jsem ho našel. Na touchpad. Mám hrát? Tak mě budu hrát. Mám taky. Co? Na touchpadu neudělám otočku, ale. A můžeš spamovat? To stačí. Právě, že já můžu spamovat rychle. Spamming to jo, ale otáčení to je blbý. Ne, ne. No, nebo on tě by to možná šlo taky, jo. To řeší stejně s kouzením, vole, když to vám tak. A vole, nebudeš pedálama, ne? Máte no, ty dál spodek, bez navrchní, ne? Jdeš. Macha na mi. A ježišmarja, děláš, kdyby to byla nějaká konkurence. Tak už jsme prohrávali. Prohráváme. Aha. Pěkně, Péťo. No, no, neumřel. Já schválně, víš. Máš ho mesi usy? Vládneš ho? A to jebu. Počkej, sníky, číky, briky. Počkej. ale Johnny, to bylo easy level 1. Bacha dvoj. Aha, dobře. To bylo umyslený, aby zabili to. Žírka, vole. La. Ty fakt, ty nemáte. Já to vidět. Mouku? Já? Jasně, smouku. Jaká má to? Bylo poprvé, jsem se chtěl. Jo, jsem Arťo. Mal jsem Arťa, vole, teďka. Jsi Marta a zmají celá parta. Marta s mnou nemá. To bych myslí, že zase zabiju. To je kolik krátky, Marto. To je tady nehoda. Jo. Ty debile, prosím heal. Nahrajeme ho. Relax. Prosím, heal. Já keď dám gol, tak dám rád tedy heal, dobrá? Prosím, heal. Bude gol. Bude, neboj se, ale potřebuji jich hrát. Já jsem se tam s Zuzkou. Tak jsou taky sám s půlkama. Já bych si dal dvojitou porciu, prosím. Ano, bude. Jalo. Ne, co? Bacha. Lola, easy. Že jsem ti dal chamber, kokos, už jsi mě zabil. Ježiš, sorry. Zada, už nevím jaký. Sorry.
Výborně, hýbný. Juri, ty jsi mě zabil skoro, já jsem ti musel dát chamber, aby jsem neskapal. No tak vidíš. Vidíš. Jo, mě musí vyvažovat trošku, tu hru, balancovat. Jedný šla spinkat? Ty mi mě skote. Zjistil, že to není asi tolik jako challenge. Lol. 20 kůl. To se zákrohle, ne, už teďka. Myslel jsem to vážně a nebudete mě s tím srát. A co se stalo? No, jestli budeš simkoval, tak se nechoď. A ty jak jsi žijet? Proč jsi? Oh my god. How did he survive that? Nechajte trenera na pokoji. Teamwork easy. Oblava. Nezabíjajte nikoho, preboha, nestrieľajte, nesmiete strieľať. He wants to duel round. Can I please? He duel round, vole. No. Ježiš, nekopej mě, kurva, do piče. Kurva. To se přestane na těch kopat, vy idioti, vole. Jo, jo. Smoku, Kevy, Johnny. Pyramida, jedem. Okej, okay, hokej pod za mnou. Takže, Smoku stoupně zase, já skočím, Johnny je podepře, jo, easy. Podepíjej. Zabíj ho. Ty vole. Je to trošku od sebe. Jo. Zabíj. Soutěž, jo. Pozdě. Tak já jsem blíž. Je to trošku dál od sebe. Jo, jo, jo. Easy. Jo, máme pyramidu. Máme jednu boulder, mám? Počkáme, pakni! Pakni, čuji! Ty jste kakoti! Ty jsi nevíš! Ale! Charge! Duti, Scotte! Všem nevydržím. Nevadí. Pane, ne, co? Věděl! Kolik máš těch životů? Jdem znova! Mám 9 životů. 9? Jak jsi jsme blízko. Takhle? Jo. Bože můj. Ahoj, cože? The fuck? Ty jste jancí to komunisti, vole, nad tím. Toto máme málo lidí, co vy to se dělej? Já jsem se prebehnul. A ne? Jebe. Bacha na mi. Už tu někdo se to gunbo do tě. To čo bíráš? Nic říkat, ale asi poruším. Kevin Hrvat. Oh shit. No shit, Sherlock. Pomožte duel Antony. Už píš. Ale nechci. Kod Johnny. Ah, jo, to bylo pěkné metefle. Tak jak si nahoru, jo? Nekdo nahoru. Tak jo. Tu je nefajot, koč. Čekaj prezidentem, jo. Myslíš Baracka Obamu? Jo. Tak Peťo, že ty ještě máš návyky z Mecenaris, jo? Ano, musím vědět své vlastní, nevím jak. To máš blízko, myslím. To už jak se to říká, neber na nikoho ohledy, ne? Jasně. Užij si tu minus stovku. Jste Pikachu man. Jste se vážně sekli teďka. Ne. Chceš taky seknout? Chceš seknout? Co? Já byl sek. Už jsem se bodlí. Koto, nezůstaneme trošku v... Juri, hova, já seknu tebe. Dovej, dovej. Vlevo to padá, ale to je v pohodě. Jo, díky. My tě chytíme, nepadej. Maxim, počal. Chci zabanovat. Ne, co? Já mám tři čas spolu. Aha. Perfect rounds. Fuck me. Ah. Pohyby v ulice to bylo. Ty se neumíš tam dovat. Co? Jo. Aně! Co? Ty streamy jsem. Maxim is bringing some company. Chicky, breaky. Levý křídlo už jde.
User left your jsi zlava pyramida? Jsi nemůj česky. Vyběhaj. Už ti jdu! Na... Vemte si na tu pyramidu a česk... Majku. To nebudu čeho. Pojďme jim pomoct pyramidou. Ale čem dají majáky, dobře. Poslední kolo, tak. Byl před restartem. Je to 15-1, čiže ještě 4. Ano, vem to ještě kolo. Druhé kolo nám dali, tuším. To je jedno. Jsme slustý. Ale no, počkej. Je víc rozdíl. Zase jedný. To ten jsme couvali, jo. Couvat. To toho nabděj blbec, ježišmarja. Blbec. Blbec. Go! Já to pomalu, pomalu jde dopředu. Čeká. Shiftem, to spadne. To, tam, to jde. Ty vidíš za zlevo. A daj, no! Jdeme. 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 To nám vyšlo. Žiju? Ne. Scott, je Bacher, to nějaký pán. No, to je Bacher, nebo kdo to je? Bacher, dvojka, dvojka, hned. Scott, ten pán tě zabíjí. Scott. Stop team in me. Nandy. Smoky, jsi tam s čelenku. I can kill him. Easy. Bože, mrdnes. No a teďka měl padnout teďka týmky, jako, ale tak no, nevím. Jak chceš týmky, ale já tě ho klidně dám. Jo. Až padnu z pyramidy, tak to. Jen to ne. To by musel ještě nějaký štatek zadat. Tak si taky. Hmm. Mám hned taky klidně dám, hoře. Jo! Já jsem... Bože, můj. Negr, ještě. Bogu, si žiju. Negr, ještě. Jo, sebech, ty vole. Jo. Max spins? Okay, we are going to get a max spin. Chceš si pěpada? Počkej, my nejsme na stejno, tak. Tak moc hope. Okay guys, babci spinujte! Jo, spinujeme. You spin my head. Jsem dospinoval prej. Tak jenom. Ty byl se tím tání. Sakra. Musíte jenom spinovat, nezvíte se zastavit. Na sáku spinuj, sakra. Ty ma čeká pout, mě už to nebaví. Yeah. Chlapče, mi dlavé krydlo, co se nám teda spravili pro boha jedna ven. Ty já mi dále povedlo, no. A jo, krát to ještě desu. Ten chamber, vole. Ale ty jsi se byl chamber, smůžu, že jo. Já jsem se byl tebe? No, ty jsi mi dal chamber. Sorry. Tak fish bless. Jule, toho mesíce. To jsem... We didn't won yet. Pičo, mané, to mám mozkl. Jo, jo, ty přežil, tam mám dělat. Nice. To jsme tam co byli. Dost, jako brutálně tam bylo, to nás bylo nějak 5v10. Ale uděláme všichni obrovskou pyramidu. Ne. To trvalo moc dlouho. Uděláme nějaký obrazec, ne? Uděláme si. Udělali bubeníky, jak ty bubeníky. Ale toto není, že ideme trolovat event, toto je liga, kámo, dobré? Buď rád, že se to takto troluje ještě. Vytvory, pojď sem, já potřebuji podpěr. Ok, ok, ok. Já si už vrazil. Jsou tady. Tady, jsem kombi. Ježiš, pachá. Já mu dám pouk čurákovi, dá. Back. Jede sem. A ty čo spravil bez bloku si? Jak ty čo? Nevím, asi sem. My to je rychlejší nejde. Co dá dorobit nič? Lo. Ale mi to je jaký víc. Ale mi to je to za autoblu. To je easy klečka, man. No, no. Pojď. To no, vidíš. Oh, fuck off, man. Oh my god. Lol. Je to easy. Bany? Sexy. Pro nás. Chci GG, prosím. Game, ty. Už je konec. What's the score?